Zdar se, já vás vítám u 49. dílu z klasického LPčka z Minecraftu. V obvyklém si brnění, který máme pěkně rozflákaný, protože jsme lovili Endermany, že jo. A já jsem si nedolevlil, ne do toho, já jsem si chtěl udělat to 30 level, zapomněl jsem na to. To nevadí, tak ho třeba dneska dáme, protože dneska budeme zase lovit Endermany, že jo. To je potřeba, protože ty parchanti jsou potřeba kvůli perlám, že jo, a těch máme 3, 4, hele, tady taky. Tak si je rovnou uděláme. Protože, aby jsme na to nezapomněli, já jsem si to mohl vzít z té truhly, že jo, to by nebylo špatný. A myslím, že nám chybí už jenom 2. To by bylo bezva, protože by to bylo rychlý, protože by stačilo zabít minimálně 2 endermeny, ale minimálně s uvozovkama, protože ono ne vždycky to z nich padá z jantarů. A jelikož je venku noc, protože já jsem trošku hrál za kamerou, což jsem říkal už v domkách, tady jsem si přidělal nějaký pece, protože já jsem si byl natěžit klej a byl jsem se ho tady vypalovat, protože jsem chtěl briky, který tady nějaký máme a z nich budeme dělat střechu ještě dneska. A já si myslím, že teď už bychom nemuseli kecat a mohli bychom se jít podívat na endermeny, ale to nepůjde, protože já jsem hrál domky a mám tady peaceful, takže si dáme normál. A já si myslím, že teď už by to mohlo být dobrý, ale pořád to není dobrý, protože nám chybějí boty. A boty nejsou na škodu si udělat nový. Tak jo, uděláme si botky, ne, ale to železo bych si mohl vzít, že jo, jinak si botky neudělám, že jo. A jasně, já jsem to udělal úplně blbě, no to nevadí. Tak, máme botky, ale nebudeme to zdržovat a flákneme se někam ven a jdeme na poušť, páť tam byli, počkej moment, endermeni. Ale já si vezmu ještě něco navíc, kýbl s vodou, ten se nestratí, vůbec ne. Akorát, jo, dobrý. Dobře, nebudeme to tady okecávat a jdeme na to. Tak. Jinak nějak jsem zjistil, jak se rozmnožujou koně, a nevím, jestli teda i osly. Nevím, proč o tom mluvím teď, když žádného koně nemám, ale zkoušel jsem si to v kreativu a oni se rozmnožujou zlatou mrkví. To jsou tady pěkní parchanti, protože kdo má pro koně pěstovat zlatou mrkev, to nejde, že jo, tu se musí vyrobit ze zlata a z mrkve. A tamhle je creeper a toho já nechci. Takže. Moment, kde jsou páni černí endermení? Ne, ty bláho, no dobře, bezva, ty se na mě prostě vrhli hned, jak mě uviděli. To není vůbec dobrý, ale mě to tak nevadí, mám knockback a já vás můžu také pěkně odrážet dozadu, doufám, že nahrávám, jo, nahrávám, to bych se zabil. Nevadí. Ty bláho, hele, creeper. Takže už jsme přišli pravděpodobně v helmu, ještě ne, ale nebude to trvat dlouho. Hele, pane sniper, ne. Moment. Jasně, knockback a sniper. Teda, knockback a skeleton. Jach mě bejt už. Ještě, že chcípnu na dvě rány, ale ten knockback na toho skeletona není dobrý. To znamená, že já si na skeletony vezmu toto. Tenhle normální meč a tenhle ten s knockbackem na ostatní potvory. Každopádně, pánové přistěhovalci z Endu tady vůbec nejsou, nevidím je. A jejda. Ale za to je tady hodně pánů zelených, který jsou ze strany zelených, ale mají špatný názory tady momentálně, takže musí umřít. A já se musím podívat potom Endermanovi, žádný ho nevidím. Vidím tady jenom pána creepera, který tady udělal díru, ale to byl jiný, to nevadí. Tak ho hodíme tam dolů, páče tam skeleton a skeletona zabijeme taky, že jo. Ale jak to, že umí střílet dozadu, to není fér, ale já tady ještě jsem neviděl Endermana. Dneska jsem ještě neviděl Endermana, to není dobrý, vůbec. Ale fakt, že vůbec. Protože já ho chci, aspoň 2 zabít a pak chci postavit ten, dodělat tu vilu, to by se fakt hodilo. Ale ne. Počkejte, kucí, kolik vás tu jakože je? Ne, já tady umřu, já se musím najíst. Tak jo, teďkon tě můžu zrušit. Zrušit, já tě zruším jak, nevím co, jak pouťový hračky třeba. Tak, a co teď? Tamhle creeper, ten mě jakože moc nebere, já chci ty endermeny, sakra. Ale creeper, bouchni. Ne, on umřel, neumřel? Ne, jen jsem ho zahodil. Ale kucí, já tady na vás nemám náladu momentálně ani čas, protože za chvilku bude den. No, za chvilku, no, relativně za chvilku. Tamhle enderman, enderman. Moment, hele kucí, nech... Já neumím běhat už, nebo co? Střelejte do sebe třeba. Tak, já potřebuji vydrážit pana Endermana, ale to bych chtěl, abych měl plný HPčka a to se mi nepovede, pokud na mě budou furt doráčet tyhle ty zelený podpory. Enderman, čumím na tebe, pojď sem. Jo, už mě asi zahlí. Hele chlape, koukej máknout, čumím na tebe.
No na tebe koukám, dělej. On na mě nekouká, to je špatný, hodně špatný, vůbec se se mnou nechce bavit. Ale já nevím proč. Hele kucí, vy se klidně utopte, nezájem. Běž do háje. Enderman, pojď sem, už na tebe koukám, už nějaký týden. Nějaký pátek tě sleduju, co? To seš rád, viď? Kde je? On se portnul někam dopryč, to je zmetek. Ne, tamhle. Není? Kde je? Nic jsem ho tu viděl. Tamhle, hele, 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 pánové, jste tady dva a já na tebe koukám. Pojď sem. No koukej, dělej. Koukej makat. Bav, koukám na tebe, dělej, vole. Hele, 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 že by už? Jo, jo, pojď sem. Pojď. Pojď sem. Pojď. Kytičku mi dáš? Nedáš, nedáš. Hele, od kytiček jsou tady ty. Hezky, pěkně perla. Mám tu perlu, mám tu perlu. A mám bramborů. Hezky, jenže díky jednomu z tomu zombíkovi jsme bramboru už získali a kdysi dávno. A byl jsem za to strašně rád. A pak jsme dostali i mrkev. To bylo taky bezvadný. Tak, já bych se mohl najíst a normálně tamhle je další ten Enderman. A je to ten z pravý strany břehu nebo z levý strany břehu, kde jsme ho už nějakýho viděli. Ale bezvadný je, že tady skoro nejsou žádný mobové. Jo, pavouka neberu, ale Enderman čum na mě. Čau, pojď sem. Mám s tebou nějaký účty, pojď. Pojď, ještě, ještě, ještě. Ještě, ještě, ještě. Jo, bezvadný. A myslím si, že máme hotovo, že máme vystaráno, páč. To byly možná poslední dvě perly, které nám chyběly, aby jsme doplnili end portal. Každopádně, bychom se tam mohli ještě dneska koncem dílu jít podívat. Že jo. A kolik mám levelů? Hele, nebo ještě si doděláme 3 levely. To nebude vůbec na škodu. Já už nemám totiž nic, co bych si vypálil asi, jako. Já hlavně nemám uhlí skoro. Já jsem dlouho netěžil, no, protože jsem měl natěží, no. Tak pak jsem koukal na Pedru v ten livestream, jak těžil tu velkou uhelný panelák, jo. A to jsem prostě zahamben, protože já nemám, oproti němu já vůbec nic nemám. Pedro je prostě těžící maniak, který to má strašně hafo. Tím ho nechci urážet, přímo myslím to naopak. Tak. Pojď sem. Pojď sem a dej mi nějaký levely. Ale víš co, já se na tebe asi vykašlu. Leveliky, no nějaký tu jsou, ale z toho už 30 nebude z vás, kucí. Z vás už asi 30 nebude. To nevadí. Ale už nám pěkně svítá, takže my si uklidíme kýbl s vodou a půjdeme dělat barák, tu vilu. Nějaký sklo, nejsem si jistý, jestli tam nějaký ještě mám. Každopádně bych si mohl nějaký dát vypejkat, ale já myslím, že tam někde sklo mám. Což by bylo super. Jo, a ještě jsem tady udělal jednu věcičku. Kdybych nechtěl procházet barákem a chtěl bych na druhou stranu kolejí, tak jsem tam udělal jednoduchý průchod. Nic složitýho. A nic tak důležitýho. Aby to musel vidět každý. Takže, dneska to byl úspěšný ten lov. Jo. Takže potřebujeme toto, rovnou si udělám ty. No, to jsem si ani nemusel tenhle brát, to nevadí. To nevadí a máme další oči, to je pecka. Tak a uklidíme si toto a máme, jo, ještě možná jste si už to všimli. Tady mám pár set šípů. No pár set, je jich tam pár prostě. A ty jsem si vycraftil, jednoduše. Vlastně jsem si vzal gravel, trošku jsem ho pokládal na zem a pak jsem ho vytěžil a když spadnu, tak spadnu z toho flint a ten se použil. A tady jsem si povědět, to je jediný uhlí, co mám, já už tak vůbec nic nemám. Jo, co jsem to chtěl. Každopádně, na sklo se... No, dobře, tak já to udělám jednoduše. Aspoň stack si vypálit dám. Jo. To jakože jo. Jo, jen tak, kdyby náhodou. Třeba z toho nějaký ty levely ještě budou. Tak a ne, jo. Tohle budeme potřebovat hodně dneska. Jinak bychom měli mít ten... Počkej, tenhle meč nepotřebuju. To nevadí. Takhle. Tak, měli bychom mít věci v té česce tam nahoře. A tak to použijeme a jdeme na to. A mělo by to být ještě opatrovejš, jo? Tak. No a jsem zvědavý, kdy vyjde tady 1/7. Pokud zabijeme draka dřív, tak ještě pár dílů tady odsaď asi uděláme. To nevylučuju. A mám nějaký torče, tohle si vezmu taky. Hele, tady mám sklo, a si vezmu všechno.
Tak, to tam nechám, protože to už tam patří. Dřevo a saplingy tam patří. Tak, každopádně já potřebuji udělat ještě něco. Já jsem blbej, já jsem si nevzal zase ten netherbrick, takže se budeme ještě vracet dolů. No to nevadí. Tady to každopádně, aspoň dáme tu střechu, jo, protože ta je důležitá. Tak. Já doufám, že to bude už bohatě stačit, tyto briky. Tak, a to ještě nemám udělaný tu střížku tady dole, že jo. Jako nad vchodem, jo. Tam taky něco musíme dát, protože tam to nemůže být jenom taková díra. A každopádně ještě jsem chtěl udělat glowstoneový lustr. A doufám, že se mi nějak povede. A tady to nesmím zase přetáhnout nějak moc. Glowstoneový lustr. Hele, tak jeden z tak je v tom, v padousech, v řití, neboli v řitici, neboli v prčicích, tak. Prostě pryč. Tak a teď potřebujeme slabý, nějaký ty slabý, jo, takže si uděláme takhle, ne, co blbnu, no to jsem nemusel dělat zrovna takhle blbě, no nevadí, už se stalo a jdeme to udělat tady pěkně okolo, protože tady už to bude v pohodě a na tu střechu pak musíme fláknout nějaký ty torče, protože ta bude rovná, sice tam jsou slabý, ale můžou se tam spavnout podporácí. Což nám už tak nějak asi ani nevadí, ale nemusí tam prostě bejt, nechci je tam a tak to prostě bude. Tak, ještě uděláme pak jeden kruh těch, jeden obchvat z těch slabů a tady to máme moc, jo, tady to už mám třeba moc, takže to dáme pryč a tady budou pěkně slabí. No, ale ne ze spoda, ne, říkám, že ze spoda ne, jasný, chápeš, rozumíš, ne, asi ne, pár ses tam plácnul a rovnou dvakrát, jseš úplně hloupej jako já, takže asi tak, tak. Tak, a já myslím, že to dneska už tu střechu dáme, že už to bude ten barák, jo, tady to nechám, tady to zatím nechám, tady bych mohl dát kobla, pana kobla, abych tam pak mohl vylíz a dát tam ty torče, anebo víte co, já ty torče tam fláknu rovnou, jakože takhle. Já nevím, jak dál, nevím, kde je prostředek akorát, he? Takže takhle. Tak, tady je dobrý ty briky, že to je taková simulace, tak já tam od boka prostě, no. Tak, to je prostě simulace tašek. Tak. Já myslím, že takhle by to tady bohatě mohlo stačit. Tady to teda o jedno posunu, protože se mi to zdá, že to není symetrický. To už já už mám ve boku, co? Ne? No, je to jedno. Je to úplně jedno. Hlavně, že tam bude světlo, hlavně, tak nebude tam vidět, takže to taky. Hele, a já si myslím, že už nám chybí jenom slabý. A to by bylo dobrý, a ještě nám možná toho stone bricku, co kecám, bricku, z těch bricků, že nám toho ještě hodně zbyde. To by nebylo špatný. Tak, pojď, hezky. Ne, nebudem plejtvat, vůbec nebudem plejtvat, to se nevyplácí. To se vůbec nevyplácí, protože pak jsme to dělali, pak jsme to půlili zbytečně ty bloky, že jo. A tohle to takhle nemůže být. Ano, a už to bude hotový, už se chýlíme ke konci. A to se docela divím, že ten díl má zatím jenom 15 minut, necelých. Takže já budu muset přitlačit. No, každopádně toho máme ještě dost na práci, protože vila nemá ještě ty okna, že jo. A navíc ještě mi chybějí ty, hele, hotovo. Hotovo, tohle je hotovo. Ještě mi chybějí udělat nějaký ty jantařiska na to. Block of quartz, jasně. Ještě potřebuji udělat ty sloupy z toho... Hohoho, kdybych věděl se... Dáme toho tmavýho, briku, nedr, jasně. Tak, teď se podíváme úplně všude po baráku, protože já si nejsem jistý, jestli mám úplně všude skla. Já si myslím, že ne. Tady nahoře v patře to vypadá, že jo. To jo. Moment, já nemám dveře. To není jako zase nejlepší, co? Tak, jako tady jsem plánoval, že... Proč mi tady bliká pravý monitor, co? Tady jsem plánoval dát toto. Jo, každopádně budeme potřebovat dříví. Nějaký. Tady nějaký máme. Je, to je náhoda, my máme pod sebou tree farmu, je, kdo by to čekal. Vezmeme si nějaký dříví, to by mělo stačit, uděláme si čtyři dveře. Flákneme tam dveře. Jasně, já říkám, že tady asi nebudou skla, oni nejsou tady dole. Já jsem věděl, že tu někde nejsou. Tak. Tak je tam rovnou fláknem. Tak. Tady dole, ježišmarja, nebo... O, máme ho hodně. Tady dole by byly dobrý, kdyby tam byly ty kvarcové bloky. Ale pak by to vypadalo vošklivě zvenku. Jo, takže musíme taky koukat, aby to ladilo z okolí. Takže mi to tam nevadí, že tam jsou takovýhle šedý parapety.
Tak, a já jsem chtěl udělat ty dveře, že jo. To by nebylo na škodu, jasně, můžu to, bych to pustil, bylo by to taky dobrý. Jeden, dva, tři, čtyři, doufám, že jsem sem, ano, budu se sem vejít. No, to si pak vezmu. Tak, a dáme dveře sem. A sem. Oni budou jakoby na schůdku. A ještě, no moment, já jsem to měl možná udělat takhle. No jasně, uděláme to upřímo takhle, dáme sem lampu. Ne, to bude lepší takhle. Jo, a takhle to takhle mám i v kreativu, snad myslím. Jo. Je to lepší, že ty dveře jsou jakoby tady z té strany v tom pokoji zapuštěný a z druhé strany, že vlastně ten schod tady jakoby má smysl. Jo, protože kdyby byly ty dveře prostě po blok, víš, on by to nevadilo, ale vypadalo by to hůř, no. A tady jsem chtěl nějak... Jo, moment. To je jasně, no. Tak jo. Tady potřebujeme doprčit. Nějaký tohle. Tak, protože budeme dělat střechu tady. A počkej. No jasně. Tady mi totiž chybí ještě ten kvarc. Aby to bylo nějaký to, že jo, uzavřený. Takže to potřebujeme udělat jak takhle. Takhle. A já si myslím, že tady a tady můžou být lampy. Protože když se vylezu nahoru, měl bych mít nějaký páčky. Tady bohatě stačí jedna. Jasně. Ale to bych si musel vzít do ruky. Tak. Já se omlouvám, já se musím vysmrkat. A nebudu stříhat video kvůli pár sekundám. Tak jo, já se omlouvám, ale muselo to být. Tak, každopádně, tohleto by bylo skoro hotový. Já teďkom odkopu tady ten kobl. Tady ten kobl. A moment, tady jsem chtěl udělat tak nějaký ornament, že ano. Ale jak? To chce Chinese Quartz. Jasný. Tady totiž měl být vzor. Tady měl být vzor. Tak ho tady uděláme. Tak, já myslím, že ho mám blbě posunutý, co? Co? Ne, nemám, ale... On by zasahoval až do toho, to nechci, tak ho uděláme prostě takhle jednoduchý, to bude stačit. Co? Ne, tak to uděláme. Ne, tady budou schody ještě, tak tady ho dávat nemusím. Tak ho dáme sem. Počkej, sem. Takhle pěkně, to aspoň si vezmeme nějaký tyto bloky. On jich teda moc nebude, ale to nevadí. Takhle, pak tady teda, tady to můžu dát. No, tak ono, když to tady bude takhle, tak to nebude špatný. Jo. Tak, a tady to napojíme. Sem, je to bude tak, ne, já to odkupu a pak to tam fláknu zpátky, jasný, to se stává. Tak. No ono, kdybych to měl teoreticky tady v té stupní hale prostě celý takhle, jakože šachovnicový, tak by to nemuselo být vůbec špatný. Jo, ona tady kombinace, tato je pěkná. Jo, a já myslím, že to tak udělám. Já si nejsem jistý, jestli to tak mám i v tom kreativu, co jsem si tu vilu stavil, ale každopádně to už je jedno. Tady to bude prostě takhle, chci to tady takhle, tak to bude takhle. Takže tím pádem by tady nemusel být vůbec špatný, kdyby tady byl nějaký přechod. A který by byl. Jasně, já toho Chainsetu mám hafo, viď? Až moc. Tak, když tady bude bílej přechod, tak to nebude špatný. Ale kdybych tam dal pilár, jo, jako pilíř, tak by to... To je lepší, pilíř je lepší, že to je takový práh prostě. Tak. Mě teoreticky napadlo. Co kdybych ho dal sem, ten pilíř? To nebude vypadat špatně, co? Tak, ne, teď jsem tam chtěl dát tohle. Já to mám u sebe nějak moc. Já myslím, že ten pilíř. No nevím, tady nevypadá tak dobře, tady by možná byly lepší. No i když jo, já ho tam asi nechám, protože bude to... Bude to dobrý. Moment, co kdybych tam dal schody? Jo, tak mě napadlo. Jo, ale jestli na ně půjde dát ten dveře, kurňa. Jo, to mě nenapadlo, ale jasně,
Vím proč, protože na ně nemůžu dát toto. Nemůžu na ty schody dát. Kurňa. Docela jsem se zadrh a venku je zase tma. Jenže to nás už nezajímá, protože my už perly máme. Já to chci dodělat tu vilu, aspoň hrubou stavbu, protože už asi se sem stěhovat nebudeme, protože jestli to v příštím díle ukončíme, tak už by to nemělo cenu, že jo. Tak, a já myslím, že tady to je teda hotový, skoro, ještě musíme tady makat na vnějšku. To znamená, že tady budu potřebovat tohle. No jasný, tady to bude trošku výživný. Jo. Takhle a takhle. Doufám, že to mám ze zhora dobře. Takhle a takhle. Teď se potřebuji dostat nahoru. A to mi pomůže strejda koblu. Že jo, strejda koble. No jasně. Tak a jsme nahoře, nějak lidsky. Tady to mám špatně samozřejmě, že jo. No. No jasně, tak tam dáme špatně ještě další, to není problém. Tak, to je dobrý. Tady to je taky špatně. Ne, on... Tak. Tady to uděláme prostě takhle, jednodušší. Jo, jasně. Mhm. Tak to není tak jednoduchý, jak se zdá. Tady to chci každopádně mít bílý. Jo. Já tady tu střechu mám možná trošku jinak vepředu, protože už to nepamatuju, jsem to stavěl, že to dlouho, co jsem to stavěl v tom kreativu. No teoreticky, kdybych sem fláknul tohle, tady tohle, tak se jakože vůbec nic nestane. Tady to udělám takhle. Jo, tady to tak nemám, takhle. Takhle, takhle, takhle. Tak. Tohle no, když jsem dal slab. Když jsem dám slab, tak to bude zbytečný. Protože tady stejně, to bych musel tady ten strop snížit, co? Ne, já to chci mít ale takhle. Tady to musí být takhle. To musí být takhle, to tak mít prostě musí. Jo, takže já tady mám probléma. Tady je problém, ale já nevím, jak ho vyřešit. To tam nechám tohle, což bude vypadat divně. A nebo... A nebo já nevím. Když tam dám tohle, tak to bude takový napitel. A kdybych to tam, kdyby se to povedlo dát jakože... Tak... No jenže on se vrátí do původního stavu, to je potvora. Jo, jak já to tady mám, jak já to tady udělám. No ono teoreticky. Bych tady fláknul slabý dolů. Jo, tak by se nic nestalo. Ježíš Maria, já si vlezu do ohně, já se zabiju tady. Jasně, to mi připomíná, tady musím dát mříže. Mhm. Nějaký musíme vyrobit. Tady to bude ještě zajímavý. No to jo. Každopádně. Co bych sem dal? Třeba... Jakože lampy. Jo. To by nemusel být tak špatný. Tak. Mhm. Jasný. Takhle. Jo. Tady to už tak... Není tak hrozný, no. To už se nějak vyřeší. Ale co kdybych sem dal třeba tu lampu... No, glowstone. Co třeba ten glowstone? Co? A to není tak hrozný. Já myslím, že to tak hrozný není, co? Tady by byl dobrý slab na to ještě. A to není problém, že jo, protože ty slaby máme. Ale nejlepší by tam byla lampa. Jenže tam já se nebudu štvát s nějakým zapojováním potom. Takže já myslím, že takhle by to mohlo být dobrý, je to trošku atyp. Takový netyp atyp. Čekej, tam trošku štve toto. Tady by teoreticky mohl být taky teda slab, aby to vypadalo líp. Tak. Tady to takhle nechám. A tady taky. Takže já myslím, že máme hotovo. Vila je hotová.
úplně. Tak. A není hotová, ještě nám chybí nějaký to sklo, ale to už není takový problém. Takže jo. No a v příštím díle se vydáme na toho draka, na toho potvoráka. No jo, ono už je to tady, tyjo, 50 dílů, ty bláho, to je docela masakr. Škoda, že to tím 50. dílem končí. Možná udělám nějaký sestřih těch 50 dílů. To bude sraní pěkný s tím stříháním videí, Pardon za to sprostý slovo, ale bude to pravda. Jo, prdlej, že to máme hotový. Ještě tady máme nějakou práci přece jenom. Abych byl zašumně hotový, to není dobrý. Ne? To není jakože dobrý. Ještě nám tady chybí přece ty sloupy. Tak, až doděláme ty sloupy a ty schody tam doděláme vevnitř, tak by to pak teprve mělo být hotový. Tamhle Enderman, ten už nás netrápí. Jasně, tak tady mám ještě problém a tam to nechám. Takhle, jasně. Tak. Koukneme se, jak to tady vypadá u té střechy. No jasný, no já bych to teoreticky nemusel mít ani tady. Ale to ne. Tohle tam nechám, jak to tam bylo. A takhle to prostě bude. Jo, a já tady mám málo toho. Těhle těch nedrbriků, že jo. Protože tím pádem tebe odkopeme. A dáme tam tebe a tebe. A tady ten už se tady nějak extra nevejde. 3, 4, o jeden, no, to je škoda. Dobře, takže já si uklidím věci. Vlastně jediný, co nám chybí, tak je tam fláknout ten netherbrick a schody a tu mříž na ty, na toto, jak se tomu nadává, na ten kryp, že jo. No a to já tam dám jednoduše, když mě nezazbije tenhle ten skelík, ono zase začíná být den, to nevadí. Já si uklidím věci, nikam už nepůjdeme asi dneska. Jo, do toho endu, koukneme, nebo ne přímo do endu, ale koukneme se u endu na ten, na ten portál a aktivujeme si ho, když tak, aby jsme byli připraveni. Jo, tady dáme klacky, ne, klacky. Tak, moment, co jsem to chtěl, co to mám vlastně, jo, redstone ještě. Takhle, tady nedr, šup, jo, nějaký bordílek trošku, kobl. Tak, sklo. A taky už nemám skoro kobl. Já už tady mám tak minimálně zásob. 27. No nevadí, tak příští díl, až budem začínat, tak si enchantnem poslední... Jo, prdlaj, jsem by to chtěl enchantnout si luk. No i když ale power 4 bude stačit, tak si ho když tak opravíme jenom. Já nevím jak. Bude to opravit takovadlině jiným lukem. Jo, jde a stojí to 9, tak to je dobrý. Tak to je dobrý, tak to si uděláme příště 30... Uděláme si 39 levelů, enchantem si 30 diamond chestku a spojíme si luky, bereme si všechny šípy a půjdeme do endu. To znamená, že se tam půjdeme podívat k tomu portálu teďko. Já si myslím, že těhle těž... Jo, počkej, ještě blbnu, já furt bych někam běhal. Schody a tohle mi dej a ještě jsem chtěl mříž a tu nemám. Jo, prdlajs mám. Tak to je dobře. Já mám mříž, to ani nevím. Zlatá mříž, ne? Ježiši Kriste! Ty zmetku, já jsem si říkal, co to je za těma dveřma, až jsem to pak poznal, ty jsi to byl ty. A už to nejsi ty, už jsi šmrtvej ty, už jsi, je to parchant. Počkej, ty perly si radši dám do invu, do inventária. Páč! By to nemuselo být špatný, bych na ní kliknul pravě, když by se asi nic nestalo. A nevím, tyhle ty perly se asi... Jo, prdlajs, ta by ulítla, když bych kliknul pravým. No, no, to by bylo blbý. To nechci. Já jsem si uklidil ten kabel. To je jedno. Takhle jsem chtěl tady schody. Jo, je to takový rozšířený. Vypadá to líp. Tady dáme tohle. I když ono by bylo... No, jasný, teď jsem přišel od ten pilíř, jo. Do prčic. Je tady ten pilíř.
Ty jo, on mi fakt schořel? Co to... Co to je? Tady se ztrácejí bloky. To není dobrý. Chainset. Quartz. No dobře no, tak... Tohle je divný. Dobře, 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 nebudem to hrotit. Tohle bude takhle, tady bude tohle, tohle tam dodělám. Na to se teď vykašlu. Běž ven, tady to je moje barák. Tady straší, já jsem postavil strašidelný barák, to je fakt hustý, no. To jsem fakt chtěl vždycky, postavit strašidelný barák. Ještě můj, kterým bych bydlel, no i když to asi už nebudu, že jo, protože to je strašidelný barák. No nic, no nic, no nic, klid, uklidníme to trošku. Tak a tímto jsem rozbil vilu. Tak. Rozbil jsem ji, protože jsem rozbil krb a to nevadí. Já se na to teďko vykašlu. To já udělám už za kamerou. To prostě až vypnu nahrávání, tak to opravím. To není důležitý teďkon, ale teďko nejdůležitý podívat se do Endu. Teda proč furt říkám do Endu, do Strongholdu chci říct. Já ho nebudu prolejzat teda, ale já tam chci fláknout tý perlí. A kouknout, přesvědčit se, jestli mám skutečně všechny. Protože jestli jo, tak je to paráda a nemusím hrát za kamerou, jo. Jakože nemusím za kamerou nahánět endermeny. Protože na kameru už bych to asi nedělal teďkon. A my se svezeme. Dlouho jsme tady nejeli, tak se svezeme. Normálně v kreativu nevím proč, ale když udělám koleje, tak mi nejezdí. Pojinkáty, pojinkáty. Hele, slepici. No tak to se nedozvíme, jestli se tam vytvořila, nebo jestli se spavnula z toho vajíčka, no. Normálně, ta mapa, jako ty mapy, jako poslední dobou, to nějak hodně takhle blbne. Chunk errory a prostě už by to mohli taky spravit, ne? No. Tak, a někde tamhle v lese, tamhle v lese, kurňa běhej, tamhle v lese na jehličí máme ten stronghold. Běhej, jo. Jak máme? Ne, nemáme helmu, no to jsem čekal. Jasně, brnko a boty nás taky opouštějí. To nevadí, to dáme. Vlastně příští dílu už to nebudeme potřebovat, to je to železný. Tak, a někde tady by měl být ten stronghold, co? Jo, slepíčka, ale kde je? Kde ho máme? Někde tady je, já se kouknu do knížky, když tak. Tady někde by měl být, jo. Tak jinak. Tak, kde to máme? Nedr... Jo. End portal. Takže 576, takže ještě xu a minus 500. 500 a minus 500. 576, tak počkej, v X jsem to přešel. A v Y musíme, jo, takže tady trošku doleva. Takže to bude tady někde, jo. Ta knížka je dobrá věc, nemusím to fakt hledat někde na papíře napsaný. A mělo by to být někde... Přesně tady. Jo, a ono by ne... Hele, když už máme tohle, tak já se budu trošku opičit po Pedrovi, jo. On to nedělá jediný Pedro, ale... Dělá to víc lidí, tak já to udělám taky, že jo? A já to udělám trošku jinak. Tak. Tak. Takhle, takhle, já to udělám pořádně jako kříž. No teoreticky bych mohl chodit vlastně podél vody. Jo, jít k vesnici, jít za ní jako k vodě a jít podél vody. Tak, tady to skočíme. Jo, já tam nemám ten quick drop. Jupi. Jo, a kudy? Kudy tudy? Počkej, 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 tady nahoru. Já jsem tady byl jenom jednou přece, tak já nevím. Tudy, jasně. Bezva, super. Bezvadný, bezva, bezvadný. A máme 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bezva, takže end portal máme hotovej.
Já to tady asi ukončím, domů se dostanu za kamerou, to už není takový problém, že jo. Takže, příští díl je jasný. Plán na příští díl je enchantnout si chestplate, opravit si luk, sebrat si nějaký zásoby, co jsou šípy a nějaký jídlo. Čtvrtý, fláknout se do nedru, pátý, zabít draka. Takže já myslím, že příští díl bude nadupaný. A příští díl bude asi dlouhý, pokud mi nepoje zabít drak, je hned jen tak na začátku, tak ho budem zabíjet dlouho, ale to se týká až příštího dílu, ne tohodle. Takže pokud se vám video líbilo, budu rád, když použijete nějaký prsty pod videem, většinou to jsou palce, buď nahoru nebo dolů, budu rád za ten nahoru, když budete dávat ten dolů, tak mi když tak napište, proč jste ho dali, co se vám nelíbilo a co mám opravit, nebo co mám udělat jinak. Takže pro toto video a pro tento díl se s vámi loučím, díky za zhlédnutí, čus bus a čágo bágo příštích videí.